Zdarec, Mike Godwin je tady. Dneska prubneme na streamu další Johan a Nyström Fundamental kávička. Tahle ta kávička by měla mít crispy sweetness, sladká křupavoučká mňamka, do toho delicious bite of nectarine, takže kousnutí do nektarinky, šťavnatý sladký a krémová nugátová plnost těla kávy. Ten nugát z toho jde. Mimochodem to, o čem jsem mluvil včera, tady je. Na tom balení tam jsem to neměl. Mám tady takovejhle drátek. Jo, to, o čem jsem mluvil. Otevřu si kafe, pak si to zavíčkuju, nebo zavíčkuju. Zadrátuju, uzavřu, aby mě kafe nevětralo. Tak, pozor. Nugátek. Regulárně nugátek. Dáme si rozehřát kávovar. Dobrý, jdeme na to. Toto je strašná sranda. Jenom zmletí kávy, co zůstane chycený tady. Vymývat to nechceš. Protože to je asi to nejblbější, co můžeš udělat, pak to strašně dlouho schne. Fuj. To je zmletí kávy, to není žádný nepořádek jako prach nebo tak. To je zmletí kávy a je to strašně masný. Díky tomu se nemusí mazat vnitřní části espresso stroje. Protože kafe má v sobě tolik olejů a všeho, že samo o sobě, jak se tam prohání pod tlakem, protože se dostávají zbytky, vytíkají potom tudma, jo, před tlakovým ventilem, tak to kafe samo o sobě ten kávovar promaže. To je strašný úlet. Proto se taky kávovar musí jednou za nějakou dobu čistit, protože jinak se to nanese na sebe a je to pak strašný humáč a pak už je problém a musí se na servis. OK. Kafe Johan Nyström Fundamental. Dobře, to bylo optimistický. Nahod tam trošku víc. 11 gramů, ještě gram. 12,2. Kávovar je rozehřátej, au. Spravedlivý ho nepálí, až budu spravedlivý, dám vědět. Páka je hezky prohřátá, au po druhé, au po třetí. Jak poznáš baristu? Má popálený ruce, takový čárky všude. Toto pálí. A hodně, jako, hodně, jo? Takže opatrně. Kroužek, aby jsme nerozsypali kafe bokem. Pěkně naplácat, OK? Distributorek. Toto je fantastická věc. To je absolutně úžasný. Tím si pěkně rozházíš to kafe, kdybys tam měl hrudky, tak si to pěkně takhle rozčešeš. Parádička. OK. Normální distributor, není tamper. Je takhle udělaný doslova a do písmene zarovnávač. Jo? Postará se nám o souměrnou distribuci kávy v páce, v portafiltru. Tamper. Mírně přitlačím. Oplatek pro lepší, souměrnější osprchování kávy. Je to dokonalé. Preinfuze. A jedeme. To bude moc. Takový čůrek jenom. Stopka. Nugátek.
cítím nugát, minimální aciditu zase. Ten nugát v tom ale jede hodně. A teďkom na ten druhý hold z toho spodu cítím aj, kde mám to balení, kam jsem ho dal. V tom spodku jsem cítil mírně i tu nektarinku. Takový nasládlý, příjemný. Neříkám nic, tyjo. Výborný, výborný, v pohodě takhle naholo, pitelný a řekl bych neskutečně vyladěný. Strašně se mi líbí, že tam nevnímám tu aciditu, že vnímám fakt tu čokoládovost, vnímám ten nougat, vnímám tu celkem příjemně praženou kávu, není to tmavý zrno a mám to chuťově vykreslený. To se mi strašně líbí. Jdeme na dvojitou porci a dáme si cappuccino. Z rohlíku normální mlíko. Tyjo, a výborný. Tak, tady si dáme rovných 18 gramů. Tak dobře, to je moc. 16,7. Tak, to je jedno zrničko, pojď, to je jedno zrničko, tak, super, 18,1. S tím drátkem, já to ještě nebudu zavírat, ale pak to vezmu, takhle, mám to uzavřený, jo, a ještě to můžu znovu přehnout, absolutně fikanej systém, to je výborný, mně se strašně líbí, že jsou to přizpůsobení, že... Že to kafe prostě nezůstane takhle si někde stát a nebude zvětrávat. Cajk! Mám na to cappuccino obrovskou chuť. Obrovskou. Zase naplácat. Okay, takový ten spank. Jo? Kávička to má ráda. Distributor, kontributor, terminátor, mačkátor a pojď mi. Oplatek jsem nechal vyklopený, tyjo, v odklepávači. Já si myslím, že tomu neodolám. Že si zasedám ještě potom ten extra shot toho kapuča. Pak už nebudu chtít kafe dneska vidět. Fakt ne. Oplatka. Mimochodem mám pro vás lifehack. Hej, bro, dobrý. Mám pro vás lifehack. Mlíka s tímhletím uzávěrem. Nelejte takhle. Lejte je takhle. Když budu lít mlíko s tím otvorem dolů, bude mi takhle blencat. Když to budu lít takhle, poteče mi bez blencání, OK? Takový malinkatej lifehack. Nakloním, OK? Takhle. Chvilku. A jedu. To kafe mi, to mlíko mi krásně proudí. A to už bylo moc. Takový nepříjemný záběr pro mě, protože se snažím přizpůsobit kameře. A mám to bez bublinek.
Latte artíček, jak vyšitej. Ženo. Manželko. Kdo byl na mojí svatbě, tak teď ví, ale tady asi nikdo nebude takovej. Manželko. Ona na něho držu žhubu, co? To je nejlepší joke, tyjo, s opilým Kubou na, mojí, na naší svatbě. Takže dámy a pánové, na zdraví. To včera mě chutnalo víc. Je to chutná, je to hodně krémový. Je tam hodně cítit ten nugát. Ale když jsem měl jako jenom espresso shot bez mlíka, tak ten nugát byl fakt nugátovej. Toto je taková nugátová mléčná čokoláda, jestli to vůbec jde říct. Je to takovej, jak to nazvat? Když jsem ochutnal takovou čokoládu, to byly ty sojový pochoutky. Něco takového mě to připomíná. Ale já je miloval, pozor, já je miloval. Jo? Není to špatný, je to hodně dobrý, ale řekl bych, že speciálně ten fundamentál spíš na espresso, na ty shoty espressa, než, nebo třeba na americano a podobně, než na cappuccio. Jo? To mlíko mě k tomu úplně neladí, dělá to hodně krémový, je to hodně přestřelený, je takový hodně máslový, bych řekl, nebo nevím, jak to nazvat. Jo? Ale zkusím ještě schválně ten extra shot, ještě jedno cappuccio, ty vole, tři kávy do sebe, tak on nasypu za chvilku. Trrr. Pak uvidíte ty reflektory. Ty jsi Spider-Man? Ne, já jsem kávičkář. Po stropě. Ale je to prostě moc. Jo? Není to k tomu úplně OK. To kafe je samotný docela jemný. Není to žádný nástřel. Není to žádný takovej ten hodně výrazný kávovej, kakaovej bob. Je to fakt prostě nugátek. Je to jemňoučký. A to mlíko to zjemní až moc. Je spíš to espresso, ristretto, americano a tak dále. Jo? Možná doupio by nebylo špatný. My si dáme ještě 12-gramový cappuccino shot. Já jsem na to zvědavej, jak to bude chutnat. Každopádně v těch 9 gramech to cappuccino nebylo úplně top notch. Bylo takový až moc krémový, až moc prostě jemňoučký. Až moc to kolem nějaké výraznější kávy neprošlo prostě. Spank. Hej, prostě kávovej spanking, tyjo. Chápeš. Ta káva to prostě chce takhle, no. Co si na to mám říct? Líbí se mně třeba u toho mlýnku Komandante, že ta sklenička od toho je ready přesně do porta filtru. Jo? Že to tam krásně zabodneš na parádu. To je absolutně fantastický a můžu to dělat znovu. Platka. Jdeme na single shot. Tak. A teď potřebuju jinou věc. Teď, protože pojedeme single shot a chceme ho mít přesně odměřený, tak jedeme s váhou. Pre infuze. A kontrolovat. 2 gramy. Za mě konec. 15 gramů. Absolutně perfektní shot pro mě. Malej shot do tady tohohle menšího kapučína. Nepotřebuju plných 30. Nebo jakože takovejhle plnotuk. Radši, ať to mám krásně výrazný. Vypadá to krásně. Ten shot vypadá úplně nádherně. Kréma je hezká. Všecko je absolutně parádní.
Takže 12 gramů kávy, z toho 15 gramů extrahovaného kafe. A. Je to hodně výraznější. Tady už říkám ano. Tady už říkám ano. Do kapuča jo. Zeptám se manželky. Cítím v tom oříšek. Já nevím, jestli hazelnut nebo Soňa říkala vlašák, ale rozhodně je to lepší. Je to lepší než z těch 9 gramů. Ta 12 gramová porce tomu dala brum, brum, brum. Rozumíme si. Forsáž. Tak se to s tím mlíkem skvěle doplňuje. Ale to by chtělo obrovský sítko. Ne 18 gramový, ale minimálně 22-25 gramový sítko. Hluboký jako hrom. Jo? Obrovský. Kdybych chtěl dělat dvě porce. Nebo se s tím piplat po jedné porci. Je to lepší takhle. Je to lepší. Tohle je OK. Je to dobrý, ale pořád na rovinu. Pořád budu tvrdit, že teda včerejší Bob Owling, tak včerejší Bob Owling na cappuccino výborný. Pro mě hodně zajímavý. Fundamental, espresso, ristretto, americano, zajímavější. Nejde mi dohromady s tím mlíkem úplně nejlíp. Není to prostě to pravý ořechový. Zadeklovat. Uzavřeš. Máš jistotu, že ti kafe nebude větrat. Kafe výborný, kafe se povedlo. Já vám děkuju za koukání. Dejte mi vědět váš názor na kafe. Nejoblíbenější styl přípravy, jestli vůbec pijete kafe, jestli vám to něco říká. Jinak odebírat, lajkovat, sdílet na YouTube, budu za to obrovský moc rád. Přijď za náma live na stream. Další kávičkový vlogy budou následovat. A čeknout mi kofí, protože kofí. Kafe dělá kafe. Kafe dělá přátele. Mějte se krásně. Čau.